clock ticks by too fast. This time, not a moment to be lost. A sack of books around me, and it looks like it's the day. Finals are coming, and we all must try our best. But if given up, I'll just swing that test. No fun today, no fun at all. No more talking on the telephone. Read this, write that, and learn it all. Can learn it all. Fuck it all, fuck it all. Can't study this anymore. Fuck it all. Fuck it all my classes are a bore. I don't care if I fail this test. Let my mom rage on. My grades never bothered me anyway. Never bothered me anyway. Clock ticks by too fast. This time, not a moment to be lost. A sack of books around me, and it looks like it's the day. Finals are coming, and we all must try our best. But if given up, I'll just swing that test. No fun today, no fun at all. No more talking on the telephone. Read this, write that, and learn it all. Can learn it all. Ale ještě na ní nejistuji hraje Jenner. Ale já jsem jí hraje Jenner. Ale já jsem jí hraje Jenner. Ale já jsem jí hraje Jenner. Můžeme poprosit teda o názorný dřep. Tady se nám to trochu potrhalo. My grades never bothered me anyway. Fuck it all, fuck it all.
Právě jak rvu do toho, tak to není vina. Ale jsou lidi, kteří rvou i tímto způsobem, a ne tímto způsobem. Takže tam stačí napsat, jakoby, která z nich je výrazná, nebo prostě... Ty to točíš, ty vole, ty... Udělala, tak udělala chvatku, pane tě mezi nohy a pešvícku. Udělala, tak jo. Teď na ní. Nedělej, Nikola. Nebudu brát, když to. Vypadá to hezky, škoda, že to mám proti tomu světlu. No. Taky je ten. Víš co? Do kolena. Ne do kolena, tady stačí nohna. No fun today, no fun. Dva, tři, čisto. A jeden. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest. Osm. Počkej, proč to udělala? Proč to udělala? Já jim jsem na to osmičku, jako mi trhnu ramu. Ještě uhno. Já jsem na mysli. Ale to bylo. Já bych se vrátila. Je to jenom 25 cm. Jenom 25 cm. Dobrý. Takže, jak na mysli vás klapajou? Ale představte si to prostě třeba stejně v Paříži, nebo takový něco, přijde ten chlap, jo, prostě, dokážete si to představit, tak je. Classes are a bore. I don't care.
tried. My greats never bothered me anyway.